Ahoj Freak, zdraví vás Defy, konečně vás zdraví Defy, u nového videa na kolekci strašidelné věcičky, je to kolekce Dodo Sims 4, jak vidíte. A já jsem si teďka musela tak trošičku pročítat, o čem to je, protože jsem to zapomněla, o čem to je. Už jsem si to četla jednou od Adíka, ale musela jsem znova. A tady vidíte obrázky, takový krásný. Samozřejmě, že to je laděný do toho podzimu. Kolekci si můžete koupit za 9,99 euro. Někdo jmenuje, slyšel 999 euro, fak ne, to by jej trošku už přepísklo. A mě to v přepočtu stálo asi 283 korun, můžete si to koupit přes Origin, v popisku pod videem budete mít odkaz, kde si to budete moct stáhnout. No a mám tady přečtu tady tyhle textíky. Úplně nový pultík na vyřezávání dýní. To jsme určitě všichni potřebovali. Vyřezejte si dýni. Dávejte si ale pozor na semínky, kteří raději ničí, než aby vytvořili. Duchové si dokonce mohou nasadit svítící dýně na hlavu. Jaký duchové? Ty ale jak já mám jako udělat ducha, mám jako někoho... Já zkusím někoho nechat umřít, aby si to pak nasadil na hlavu. That's cool. Ještě jsem nikdy neviděla vlastně žádného mrtvýho semínka. Nevím, jak se mi to povede ho jakoby zabít, ale asi mám... Dnešní challenge pro tohle video je zabít simíka, aby se nasadil dýni na hlavu. A úplně nová strašidelná miska na dobroty. Sledujte, co vaše simíky čeká, až si vyzkoušíte tento rošťácký předmět. Ano, ano. Co všechno dokážeme udělat pro sladkosti? No, já bych pro Chocobons asi zabíjela. Ne, to ne. A pozvěte simíky na strašidelný večírek, vyzdobte to simíkům doma celou kolekcí zábavných předmětů. A naservírujte svým hostům lahodně sírové bulvy a další nové pochutiny. Bulvy? Sírový? Lech. A samozřejmě nemůžou chybět ani nový kostýmy a make-up. Strašidelný večírek může být jen tak dobrý jako jeho hosté a jejich kostýmy. Převlekněte se do něčeho zajímavého, zkuste piráty nebo superlamu. A máme kostýmy pro simíky každého věku. OK. Tak já doufám... Já mám dělat teď konce, já jsem si... Ježiš, ne, jenom tohle ne. Já jsem si vlastně chtěla i nějak stáhnout nějaký strašidelnější dům, ve kterém bychom to všechno spáchali. Takže já asi nejdřív vytvoříme nějakou rodinu, mrkneme se na oblečky, co tam jsou nový a tak. A make-up, že jo, samozřejmě. A kostýmy, yes. Jinak samozřejmě ještě tady na mě se blištily tamhle ty diamanty vpravo nahoře. A tak jsem na to klikla a tady už mám... kolekce strašidelné věcičky, kde si můžeme prohlídnout, co novýho vlastně všechno je. Takže tady se můžete podívat, jsou tady i punčochy, aby jsme nepřehlídli, kostýmy pro děti, jak vidím, určitě nějaký děcko si pořídíme, to bychom klidně pak mohli zabít, ne, si mám srandu. Zabijeme nějakého dospělého. Přívěšky, a tady už jsou ty masky asi, že by toho bylo nějak hodně, to se mi asi ani nezdá, ty boty jsou fakt divný. Ale boty tady nějaký jsou, ty kozačky se mi docela líbí, docela. Tlasty jsou bez podpadku, tlasty jsou na podpadku. No a podíváme se na to určitě zblízka, radši, jop. A už jsem na to hnedka přišla, že se dá vytvořit duch ve vytváření normálně a to je asi nějaká novinka. Oh, what is just happening here? Oh my god. Jak se to dělá, jak to ten člověk udělal? Já jsem normálně klikla na galerii a mám tady ducha. I don't know what's happening here. Ok, takže já jsem se šla poradit se svým týmem. A dík teda nevěděl, že jakoby je to možný. Ale asi zřejmě teda do té... Takhle, on říkal, že když někdo umře v rodině, když vám někdo umře nějaký simík v rodině, když to znělo strašně morbidně, pardon, tak samozřejmě toho ducha upravovat v CS-ku můžete. Takže někdo, nějaký chytrolín, a jsem přihodil tu rodinku do té galerie a tak se mi tady vygenerovala ta slečna. A já si myslím, že si ji necháme, aspoň nebudu muset vraždit simíka.
Nevím, jestli dneska mám náladu vraždit. Ne, dneska nemám náladu vraždit, dneska mám dobrou náladu. A co se týče toho druhého týpka, tak to bude asi její manžel pravděpodobně. Já nevím, jestli se tam pak jako asi bude moc. Je to zajímavý, každopádně vidět tady takhle ducha, vidím ho poprvé a ta slečna se mi líbí. Asi i má možná nějaký už masky z toho, z té nový kolekce. A já jdu pokračovat. Já nejdřív vytvořím jakoby, nebo naflákám tam nějaký simíky náhodně a pak si ukážeme teda, co je novýho. OK. A tak to asi tak nějak mám. Jinak jsem psala, že aspoň, ježiš, já doufám, že to nebude slyšet, že mi přišla zpráva na Facebook. Každopádně psal mi Adík, že je nějaká super interakce u utonutí, takže já stejnak asi budu vraždit. Mám tady ducha, jmenuje se Gina Shining, pak tady mám jejího, oh fuck, dammit, já si jdu vypnout Facebook. Takže Felix Shining je její manžel, čekajte, já to musím nějak jakoby změnit, ty vztahy. Felix je její otec. Jo, ona je nějaká teenagerka, tak počkat, tak ji uděláme mladou dospělou, tím pádem ji dáme ještě jednou. Co novýho, tak je vlastnost žárlivka. Já nevím, tyjo, jak dlouho jsem ty simíky nehrála, ale oh my god. Tito simíci začnou žárlit mnohem snáze, pokud jsou poblíž své drahé polovičky, jsou sebejistější, ale pokud svého partnera nebo partnerku už nějakou dobu neviděli, začnou být nervózní. Já vím, že v té nové aktualizaci bylo víc věcí. Bych se na to musela taky podívat, jo? A žárlivka už je její sestra Jasmin, a tak já jí dám třeba nestálou porku. Ona je jako dost hnusná, jo, zákeřná a zlá. A ještě bude nesnášet děti, když už je to taková bitch. A tak, tady mám Felixe, pak je tady sestra Jasmin. Počkejte, musím to změnit ty vztahy teda. Manžel, sestra. A co se týče jí, tak ta bude mít za syna tady Kevina. Já nevím, proč teda on je tmavý. Já jsem ho nějak jakoby neupravovala, jenom jsem ho... musím říct, že já jsem z něj chtěla udělat taky takovýho trochu Japonce. Takhle. A tě podobnej trošku tý Jasmin. Oni jsou všichni nějaký jako divný. No to je jedno. A vlastně se jmenuje Kevin. Má taky zvláštní kohoty. Kevine, ty. To nevadí. Já na ně chci ukázat pak ty nové věci. No tady to asi nový možná i bude. Už. No. Co se týče ducha, wow, to je hustý, jenom se chci na to podívat, jak to jako vypadá, pak jsem to ještě nikdy neviděla. Já jí dám asi nějaký takovýhle šaty, ona už má ten nový přívěšek, jak vidíte, a tu masku je úplně strašně vychrtlá. Nebo jí dám tohle. That's so cool. Ok, já jí dám tohle. A jdeme se mrknout teda, co je novýho u Simíku. Felix se s tím jsem si pohrála v obličeji, ale vypadá prostě strašně... Já nevím, mě jako připomíná nevím koho. Tak, podíváme se, co je novýho. Jestli oni mají vůbec novej... Počkejte. Já to dělám všechno strašně jako blbě. Vlasy asi žádný, ne? Ty nejsou. Pokrývka hlavy by měly být. Ano, tak tady máme ninju. Piráta. A nějakýho rytíře, nebo what the fuck. Gladiátora, nebo já nevím. Takže to jsou tři novinky, pak nevím, jestli tady něco v doplňcích pro kluky. Ježiš, to naušnice. OMG. No! A já mu to dám asi zase jako pryč, že se pak namaška rádi až na večírek. A jdeme se udělat teda na oblečky. To bude podle mě až v těch celkových, nic tady nebude v těchto z těch. A já mu dám takhle naplánovat druhý, abych si tady tohle neto neskazila. Ono to stejně jako není o co stát, ale to je jedno. Ninja. Dráček na zádech. Pirát. Gladiátor, or whatever. Pěkný boty. A tohle to vypadá v nějakého zombíka nebo něco takového. I don't know. Furt mi jako připomíná. Co
Co se týče bot, tak tady máme ty lasty nový, takže pro kluky jsou, aha, to jsou ty bez toho podpadku, tak ty jsou pro kluky. Ok. Doplňky. Doplňky asi žádný. A make up. Tetování, já bych chtěla nový tetování, to je nějaký rozhozený tady všechno. Make up, please. On je nějaký hubenej hrozně. Nevím, kde to... Oh, here it is! Fuck. Já jsem jako sledovala od PewDiePie, ježišmarja, jak se jmenuje ten let's play. No nevím, ale... Ježiš, jak se to jmenuje? Já jsem se musela podívat Until Dawn a tam byly takovýhle příšery. Fajn, já se nebojím, vůbec se nebojím. That's so cute, guy. Nice, vlastně už tam byly asi, určitě. Takže tady jsou jenom jakoby dvě. Ale ty vlastně taky měly být nový, ne? Nebo ne, nejsou, ale to ne. Ne, ty nejsou nový, jenom tady vlastně dvě. Tlas tomu sluší jako fakt strašně moc. Alright. Tak se podíváme na holky. Co se týče vlasů, no a už jsem to chtěla od PewDiePie, že? No, super. Co se týče vlasů, tak tady nic asi nebude. Pokrývky hlavy. To tady máme jenom jednu. Čarodějnickou. Tam je pavouk na konci! Nemám spíš křičet. To je druhá. Hej. Já jsem to neodklikávala. Like, for real. To je druhá. To je třetí. Tak teď nevím, jestli u kluku je taky ještě nějaká jiná, někde rozprskla. To je fakt, já jsem na to neklikala. I swear to God. To jí vymažem. Možná jsem na to klikla. Teď ty doplňky. Já nevím, jestli kluci teda měli něco nový, já myslím si, že ne. Máme tady nový tlastný přívěšek. A tlastný přívěšek. Spooky. A co se týče make-upu, tak tady někde dole budou určitě ty masky. Je tady spousta takových blbostí. A zase jenom ty dvě, což mě docela trochu jako mrzí, nebo ne, že docela trochu, ale jako hodně, já myslím, že bude třeba jako hodně víc. A oni se jako jinak zbarvit, takže aspoň něco, každopádně mohli tam šoupnout prostě trošičku jako víc. Nějakou krvavou, něco takového. Okej. Co se týče teda oblečku, tak tady máme vílu. Já to se jí hodí. Já už se těším, až jí budu topit. Gladiátorko asi. Pirátka? Nevím, what the heck. A zombice. A tady už asi nic jiného nebude. A co se týče dětí, tak se mrkneme takhle zběžně. Já teda fakt jako nevím. To jsem asi neprojížděla už dřív, tady tyhle ty věci u těch dětí. Tak, ty mají tady tuhle tu masku. Já myslím, že mi klidně můžu nějakou nechat. S tou maskou vypadá líp, než když už je bez ní. Ta modrá se mi líbí. A přívěšky. Ne, to už jsou podle mě jako nějaký neodklikaný, protože já za děti jakoby moc nehraju. To je prostě bullshit. Tak, máme tady tuhle ty kostýmy. Wow, tlasten už je starý, že jo? A tlasty jsou nový a strašně se mi líbí tady tohle, nevím, proč to není i u dospělých. Tlasto není nový, tlasty tři jsou nový, tak, tlasty tři. Já mu nechám tady tenhle a zabarvila bych to teda taky do modra, aby to bylo takhle. A co se týče bot, tak tady máme něco nového? To asi nebudou. Ne, jsou to nějaký zombícký. Mu dáme tyhle, ty se k tomu docela hoděj. A to bude asi všechno. Já si myslím, že z tady tohle máme všechno. Já se pokusím stáhnout nějaký strašidelný dům, kam je na stěhu. A jas. A jsme zpět! Já jsem si vybrala tady tohle ten domeček, který můžete najít pod schváleno Maxis.
který je tam na stažení a je tam schválená i naše Gina. Ten domek určitě už tam, vidíte, že jsou to ty prvky z té kolekce, vypadá úplně super. A je tady i malý hřbitov. A co mi tady chybí, je samozřejmě to, že tady není bazén na topení Simíku, takže já to nějak budu muset trošičku pozměnit. Mrknu dovnitř, jestli je tady všechno a asi ne, možná, že bude, asi nebude. Jo, máme tady stolek na vyřezávání dýní, každopádně já si to vysortuju a ještě vám ukážu všechny ty objekty pohromadě. Máme tady misku s dobrotama. Ten dům je fakt hustý. Nevím, jestli má teda... Ne, nemá basement. Nemá sklep. A už se těším, až tady bude nějaká party. To je fakt divný. To nevím, jestli z toho jakoby do toho patří, do té kolekce. A já si to vyfiltruju. A dáme si to takhle. Strašidelné věcičky, nevím, proč se to tak jmenuje. Tak, tady jsou nějaký nový židle. Čekat, co máme? Ráno, já chci odpoledne. Ty jsou hustý, wow. Awesome. Co je tohle? Vnímavý stůl. Pultík na vyřezávání dýní. Mějte na paměti, že při vyřezávání ani tak nejde o to, co tam je, ale spíš o to, co tam není. Krásu můžete objevit v negativním prostoru. A skutečný význam můžete najít, jen pokud tam ve skutečnosti chybí. What? Jen se na to podívejte. Co pak ta prázdnota nevyjadřuje také prázdnotu vašeho života? Ale počkat, ono to vypadá jako kočka. Mňau. Tak tady musel být někdo hodně dobře světej. Strašidelná miska na dobroty. Samozřejmě, že ji můžete mít ve spoustě... Wow! Spousty krásných... Yes! Stylech. A Elegant Lord, nevím, jestli se jakoby budou měnit, jak to bylo ve trojice. Podle mě asi ne. Ale jako jeden bychom se tam pověsit mohli, jestli tady nikdy žádný pověšený není. Jo, jsou tady pověšený. Ale ukážem si je. Ne. A záclony nový, ty tady vidíme. Ty vypadají naprosto uchvatně. A dně, ty už tady vidíme všude, jsou tady různě zvětšený a tak, to se mi líbí, to už jsme tady taky viděli. A děsivá stolní dekorace, děsivé triky, ta je tady zvětšená úplně nejvíc asi, vypadá to luxusně zvětšený. Koberec, pavučiny různý, jak se to tam dává? Jo, to je na zeď, yes, tak dáme si sem jednu, ať taky něco jako dělám. Těch je tady víc, takhle, yes, I like it. Pavouka si sem tak jednoho dáme. Doufám, že se to nehejbe. Co se v různých barvách můžete mít, tlastan svítí. Awesome. Světelná všeoduchařský kotlík, ten jsem tady někde taky viděla. Ten je tady ho vidíte. Média. Creepy média. Ten nevím, jestli tady někde je, mohl by být. Duchové, ty jsou strašně super, strašně se mi líbí. Oh, to je pak houba. Zbytovní lucerna, tady vidíte. Dýňokvět. Tyto dýňové lampy zasazené v pestrobarevných květináčích vydávají strašidelné světlo. OK, tak tady ho vidíme, ale zvětšený. A pak tady máme papírové lucerny. A děsivé světlo, hády, hádači. Wow, cool. Tak jo, já si myslím, že to nebudeme dál zdržovat. Těch je tady strašně moc, těch pavučin. Já ještě, co udělám, tak to střihnu a místo asi toho hřbitova, ještě tam se mi líbí. Možná, že místo tady toho jezera udělám bazén, aby jsme tam mohli utopit tu Siminku. Nevím, jestli ona asi nemůže plavat tady v tom. Může plavat tady v tom mostu? Nemůže, OK. Udělala jsem tady malinký, ošklivý, hnusný bazén. A myslím si, že Jasmince bude koupat. Já teď konc nevím, to je v kásem s masy. Vypnout autonomii, aby jsme ji opravdu jako utopili. Což ono to bude chvilku trvat, jo, takže já asi ji tam nechám plavat. A ty ostatní...
ty ostatní nechám, aby jako v pohodě se dělali, co chtějí. I když můžeme teď vlastně testovat ty předměty. Ty si půjdeš nabídnout dobrotu a ty půjdeš vyřezávat dýni. Můžeme vyřezávat klasickou, kočičí nebo šilhavou. Podlou nemůžu, protože se musím... Všechny řezby se zpřístupníte dosažením 5. úrovně dovednosti kutilství, takže to pak klidně můžeme i načítovat. Wow! My uděláme bílou klasickou dýni. Jak to, že je bílá klasická? What? A náš zlý duch poposednout? What? Tamhle už se teda vyřezává. Posednout? Nemyslím posednout. Jo, asi posednout, ne poposednout. Jako what the? Že by to jako Felix už vyřezal? Ne, už ne. Teda ještě ne. Tak, Gina nám tamhle straší. Ty jsi vzal bonbon a já nevím, tyjo, co to s tebou udělalo. Ještě si nabídni dobrotu. Klidně se předspi. Šup, šup. Oh! Ona v tom nějaká se straší, nebo co? A samozřejmě tam nějaká nová interakce, která přibyla s aktualizací, to pak taky vyzkoušíme. Nevím, co by on mohl jít dělat, jako. Koukat se na tetu. Teto? Ne, to je maminka. Já nevím. Ne, to je teta. To posednu. Hele, ty mazej plavat! What the fuck? Why? OK. Takhle by to asi nešlo, že jo? Go! Už to poposedla. Poposedla. A ty si běž na to podívat. Co tam dělá teta? Oh shit, já jsem se měla pití. Nějaký tady má. Je napjatý, ale nevím proč. Protože strašidelná miska. Dobrota nebo neplecha, proč ne obojí? Oh, ona je zelená. Šťastná. Fajn. Tady se vyřezává dýně. A docela jako dlouho to trvá, si myslím. Nebo se mi zdá. Kam to zmizlo? Jo, dobrý. Fuj, taj bylo. Klasická bílá vyřezávaná dýně. Dáme ji ven. Já to chci dát jako jinak, ty vlogy. Zničit, zapálit svíčku, posednout, nasadit si dýni. Ona si ji nasadí. That's cool. Zelená a bílá. Yes! Myslím si, že jí to baví. A jít běhat. What? Já s tou se vyfotit. To je hustý. Ten diamant ještě nad tím. Hello? Ještě jak se usmívá, ne? Ona je fakt divná. I don't like her. Jít běhat. Tak toho bych se absolutně vůbec nelekla, kdybych potkala. Jo, dej to běhání. A skilluje dokonce. Wow, amazing. Tak, vyřezáme dýni, třeba kočičí nějakou. Dáme oranžovou kočičí dýni. Já se pak musím podívat na cheaty za sex, aby jsme mu to vylepšili. Ať už je to cokoliv, co to má být. Co to má být? Tady. Kutilství, yes. Jo, hej. Proč tady nejsou aspoň dva ty stolky, že bychom mohli... Já se úplně bojím jít do té kuchyně, to je fakt tak creepy. Ale krásná. Hezky je tady udělaný.
fakt pěkný. Fakt pěkný. Já bych to dostala se jako by nedokázala jako takhle nějak jako vytvořit. Ne, pro mě je to takový jako strašně malý, co za prvý, a vůbec se tady neorientuju, ale je to pěkný. A dosažená druhá úroveň kutilství, fajn, ono to jde docela rychle, teta si šla zaběhat, teď cool, ty si běží zjít ještě tady z toho, třeba to bude už dobrý. A jsou tam ještě tři nový recepty, to jsem vlastně zapomněla říct, sakra kdo bude vařit, jako. Teta může vařit, vařit. Fazole s párkem. Fuck. No, pest. No, já se budu muset načítovat, dát si brunch. Budu muset načítovat i vaření. Až my zkusíme, jestli vám to nedokáže připravit. Nope. To je na prd, že já to nemůžu vlastně ukázat, dokud nebudou mít oni to trošičku víc vyskylovaný. Nějaký ty bulvy. Myslím, s tím se nedá asi nic jakoby učkat. Počkat, ještě bychom mohli toho zkusit tady tohle. Už je šťastný. It's fine. Teta je nahá. Ona je nahá. Ne. Něco na sebe má. Zapnout. Všechno světla. A ona to absolutně... Vykusím ho. Tak, vyřezáno. No. Jako tam je nic moc. Kam dala teta tam tu dýně? Ještě má furt na hlavě, ať jí klidně má. Tak to vlastně necháme, když tak... pro tu druhou. Fuck, fuck, fuck. Už to tady něčím. A já si myslím, že to tady teďkonce jakoby střihnu, než ona se začne topit a načítuju ty ostatní věci, aby jsme mohli si ukázat, co je tady novýho. OK. Já jsem načítovala všechno potřebný a tobě jsem na... Já jsem mu dala to kutilství na 10. A můžeme dělat další různý tvogy. Dně. Duchařskou, šelhavou, zvracející, vyděšenou soví, smějící se podlou. OMG. Tak se uděláme, jak vypadají všechny. Tohle je šelhavá. Musím na to znova klikat. Musím. Zvracející. Wow, this is awesome. Vyděšená. Soví. Smějící se. To se mi líbí. Kočičí podlá, podlá. Ha, to si vyřezáme určitě. Světlo oranžovou posedlou dýni dáme. A džíně jsem vyskylovala vaření. Takže se podíváme posednout. Ne. Ledničku ne. Ledničku prosím ne. Podíváme se, co tady máme novýho. Měly by být tři ty recepty. Strašidelné sušenky. To bude první. Co uděláme asi? Sýrové bulvy. A zombie dort. A já si myslím, že that's it. Yep. OK, takže napečeme všechno, strašidelné sušenky. Pak sýrový bulvy a pak zombie dort. Yes! Má to tam? Nemá? Whatever? What? Ne? Jo? Ne? Já to budu muset znovu naklikat. You fucking kidding me. Tak takhle vypadají ty sušenky. Strašidelný. Co 9 hodin se nám zkazí. Tak ještě jednou, no. Tak třeba ten zombie dort dáme. Je silně inspirovaná. Wow, tak to je hustej. Jaj. To se mi líbí. A je vidí, ale hrozně maličkej. A sušené sušenky.
sírový bulvy. Ble, ble. Ale uděláme. Tak, máme tady novou dýni. Oni tady jsou jako zvětšený různě. Wow. Okay. To by se mohl tam dát cvičku, že jo? Zapálit cvičku. Stejně i tady. Cool, cool. Jak jsi na tom ty? Are you dying or what? Jde to nějak zrychlit ten proces? Ne. Prostě budeme muset přetrpět, jako. To všechno asi naflákám pak do toho, do ledničky, aby se nám to neskazilo, protože to nechci péct na oslavu ještě jednou. Sice nikoho neznáme. My nikoho neznáme, my jsme se s někým více známet. Víš, že se známe s někým, dělej. Stejně to nic neděláš. Wait a moment, girl. Tím bychom si mohli i vyzkoušet tu novou interakci, kterou jste již určitě zkoušeli. To vám vůbec nevadí, že přes vás se děje auta, že ne. A vtip o banánech. Provést neplechu. That's new. Nebo ne? Ne, asi ne. Oh shit, a teď už ho nemá ráda. Přátelské? Nadšeně vyprávět o sladkostech. Je to se sladkostma? I don't know. Vtip o banánech, tam bude fajn. Asi jo. Možná, že to je nový, já nevím. I don't know. Ne, ona se na nás nezlobí, což je fajn. Jo, od kraviny, ok. Wombo, Januvo, Larnoy Slosh, Thanoy Markel. I don't know. Tak co, už umíráš? Už jí není zrovna nejlíp, ale je soustředěna na to asi, aby se neutopila. Vás asi nejdřív počurá, jestli ona půjde z toho bazénu, jak se zblázním. Jak bych jí měla okolo postavit něco, aby nemohla jakoby z toho bazénu odejít. A máme to. Teď jestli víte. Nemáte sestru, ale topí se venku na bazéně. Tak tady máme ty sírový bulvy. Wow, to vypadá překvapivě dobře. Teto si půjde zase zaběhat. Ne, já bych potřeba bez nějak tyjo. Někým se známili. Tady fakt nikde nikdo nežije, nebo? Hele, tady je někdo. Bu. Yes. On se s ní furt povídá. Zábavný rozhovor. Come on! Gina, come on! Tady hodně lidí. Oh! Oldřich. Jeez! What the fuck? Odřichu, přijď k nám tyho na večer. Ty jména jsou strašný. A já se tam chci koupat. Můžu se tam koupat, prosím. Já mám manžela Odřichu, ale dá dobrotu, je to ono. Lemfy nulec, zap and quar, korpani, squaz, nelčer, lanči. Jo, já. Dala mu dobrou. Ne, je mu blbě, umře. Jo, je mu z toho zle. Hele, a dost, jako ty ho úplně... Oh my god! On zmizel. Where the fuck is he? To je on? Ne. On fakt zmizel. On je neviditelný. What happened? Co on to dala za bonbon? Zmizí i on? Já potřebuji vědět, až ona ty o sebe topit, jako. Nerks! Uh-huh.
Samotář. Jak se jmenuje? Dalibor. Nikdo to neviděl. Dej mu bombon. Dá dobrotu. Ha! That's right. Marl Buffina Granoy. Je mu dobře. Was. Je ti dobře. Levite, Parhiba, Vůl. Projít. Projdeme jim. A já si myslím, že tady ten speciál si bude trvat trošičku díl. A to nevadí. Vás to zabaví určitě. Tak. Ale směje se tomu, to já bych se počurala. Fajn. Už se... Já si myslím, že klidně můžeme svolat večírek. Felix nic nedělá, takže svolá večírek. Uspořádat společenskou událost. Ah, počkej! Strašidelný večírek. Uspořádajte svůj vlastní strašidelný večírek, kam hosté musí přijít v kostýmech a kde jsou všude kolem strašidelné dekorace. Hostitel bude Gina. Host. Si děláte srandu. Já potřebuji pozvat jiný lidi než vás. For real. Já nevím, proč se to tam prostě nedává celý jakoby seznam té rodiny, jako těch lidí, který... Tak fuck it. Musí to udělat Gina, to zná aspoň dva lidi. Už se to píš? Ne, potřebuju na záchod! Chudák, poor little girl. A zábavu má plnou. Tebe rozveselíme. Where the fuck are you? Little piece of shit. Pojď sem. Můžu ho sem teleportovat? Jo. Fine. Kde je ta? Come on. Oh. Tak, uspráváme ten večírek. Šup. Hostitel bude ona. Hosti bude Dalibor a Oldřich. Počkej. Catering žádný. Ještě tam dáme teda, že bude pozvaný i ten, i ten. Mixolog nepotřebujeme. Absolutely not. Rezidence Shining, yes. A už to je. Vyřezávání dyní. Dálky. Musím. Ha, všichni se převlíkli automaticky, that's awesome. Počkejte, v lednici máme spoustu dobrot. Spoustu. Lehce, teoreticky. Bulvy, jsou-li vám libo bulvy, tak si běžte. To je Dalibor. Oldřich. Potřebujeme vyřezat teda dýně. Vyzvracíme. Vyřezáme zvracející. A zelenou. Něco sníst. Go. A ty nemůžeš. Počkej, ty jsi se jako přivlíkla. Něco sníst. Jsi si vzít porci. Bulev. Velmi hravá. OK. Jak když ty máš na sobě taky dýni? Ono to jde. Ne. Něco sníst. Počkat, probírat kostýmy, požádat o večírkovou dobrotu. Požádej ho o večírkovou dobrotu. O vyřezávání dýně. Já chci večírkovou dobrotu. Oh. Yes! Ty jsi snědl kousek zombíka! Ty jsi zase nechala dvě sírový půlvy. Glimmel!
ještě jednu. Kritizovat kostým, ona je fakt jako hnusná. Přát večírkou dobrotu. A budeme probírat kostýmy. Probírat kostýmy, ne kritizovat. Probírat klepy. Co dělá on? Pochválíme mu kostým. To je asi všechno, co můžu udělat, ne? Probírat kostým, aha, probírat kostým. A počkat, a on se, aby se on k ním připojil. On vyřezává tu dýni, a už to bude mít hotový. A rychle se povídejte ještě. Už? Yes! Co dělá? Kam jde? On musí... fuj. Tak to je fakt hnusná, jako. Něco se děje? How is it going? Ona je šťastná? For real? My ji neutopíme prostě. Jde to nějak snížit? Ona je úplně v pohodě, absolutně. Odpočinkové plavání, tam plave jenom pár hodin, co a whatever. A ona je to tím asi, jak postupujeme v tom večírku. To nevadí, že neumře. Asi nemám zabít. A... prohlednout si vyřezané dýně, to by mohla ona. Nemůže někdo prostě zabít. Dělej, proveď mu nějakou neplechu. Raz, dva, tři. Au! Pranky. A je to furt stejný, ale. Ještě jednou jsem se prohlínal. Tady tohle. To je nádherná. A za chvilku mám něco málo splněno. Fuj, já jsem se lekla. Goddammit. A je to. Nic se na ní podívala. Podívej se na ní. Bych se podívala teda na nějakou jinou. Bych se podívala na to zvracecí. Prohlédnout se šup. Tlas tam furt vyřezává. Ten nevím ani za koho je. Tlas to tam cacht. Aha, ale už umírá hlady skoro. Yes! Já to prostě udělám. Tento večer je na to jako stvořený. Můžete... Jo, vyřezávat dýně. Aha, to není prohlédnout si dýně, pardon. Bububu. Posmívat se. Všechno jsme to dokázali. Jsme šikovný. To je to jaká. Teta si hraje. To je fakt divná rodina. Zase žere ten dort. A nepřišel ten druhý, což mě trošku štve, protože on je neviditelný. Že jo? Který z nich byl ne? To jste... Oldřich, ne? Tak ten byl neviditelný. Mám takový pocit. Ok, tak já to zkusím střihnout. Co se nám tam objeví, až skončí večírek a dál o... Když se utopíme tady tlostu slečnu. Ok. A sakra, já jsem to nechytla, ale na chvíli se ten obraz změnil. A bylo to fakt creepy, já nevím, jestli jste toho všimli. A v průběhu, co tady natáčím, ale... fakt se mění. Takže se mění všechny. A to je fakt hustý, I love it. A bude konec večírku. A...
co jsme dostali za to? Nic. Odměna, děsivý běs, parádní děs. O tomto večeru... vaše domácnost dostala kostým mamího superhrdiny. We have to try this shit. Tak třeba ty. Go. Zapálit. What? Now you. Já chci kostým mamího hrdiny. Jo, a to je krep. Já myslím, že to je... Oh, shit. Kde máme nějakou... Tady je další ten obraz. Nechci vidět, co na něm je. I'm so scared. Potřebujeme nějakou skříň. Knížky. Já potřebuji skříň. Šatní. Víte co? A odměna je tady! Wow! A ještě se uděláme, jak by to vypadalo na ženský. Hej. Come on! Awesome! Hustý. Strašně se mi to líbí. Tak jo, tak to jsme dokázali. Yes. Když se takhle na něj koukám, tak u němu ty oči jakoby svítí. Že tak je hustý ten kostým. Jí to nesvítí. Já potřebuji... Hele, ona už je ale fakt jako v háji, takže už myslím si, že to jsou její poslední chvilky na tomto samém světě. A je to tu! Jasmín se topí. Oh! Oh, goodbye! Oh, that's so sad! Oh, vzpomínkový obrázek. Teď nevím jako, jak tam ta jak tam ta smrtka půjde. Já jsem jí zabila. I'm so fucking killer. Kevin by měl být za hodinu ve škole. Co mu topí teta? On to nemůže jít, že jo? That's so fucking awesome. Hey! For real? Tak co bude? Už jsi vzal? Dej nám jí zpátky, my ji potřebujeme. Nepříjemné setkání. Dá nám jí zpátky, or what? Koukej nám jí dát zpátky! On je fakt do školy, jo. Okej, okay. Tak si běž. Kde je ta sestra? Kde je ta sestra? On se s náma normálně baví. My potřebujeme ale tu sestru. Kde je ten hrob? A my už můžeme stát. Já jsem z toho taková jako nesvá. Kde je... Je tady. Aha. Tak počkat. To se klidně tam smrťák baví. Počkej, odpočkej. Vyrýte pytá v truchlet nad ztrátou Jasmin. Nevím, jako kdy se zjeví, jako ty jako můžeme pak mít v rodině. Ona je smutná. Vypustit do duší podsvětí, va? He's angry. Vypustit duši do podsvětí. Osvobodit duši. Vypuštění duše semenky Jasmin do podsvětí navždy propustí z našeho světa. A opravdu to chcete udělat? OK.
Tak teď jsme to úplně poto. No nevadí, já se tady s váma rozloučím, freaks, doufám, že se vám vlastně speciál líbil. Jestli jo, tak mi dejte palce nahoru, jo, nebo se mě přidejte do odběru, jestli mě ještě nemáte. Mějte se úžasně dneska krásně, díky vám za všechno a příště zase ahoj freaks a hrajte The Sims, ahoj, ahoj. Fuck.